Ale všem, a vítám vás u svého dalšího z Rewardu. Dneska jsem si vybral z Vot Replace, či to SP na mapě Ledovec. Vidím, že hráč má trofejní turbo, ventu, nabiják, malý ty, spotřebáky, ale papání. Podle jména Xing Hong Wewe, bych čekal, že tohle tomu... Dobře. Že to bude asi asijský server, ale jistý jsem se nejsem. Každopádně, vidíme, že ping hohoho lítá na stovce, takže to bude asijský server. Každopádně, máme Chito SP tady. Asi jeden z nejsilnějších tanků na 7. týru. Protože to má rychlost, má to pancíř, má to dělo. Jo. Ale tank může být v klidu nazván OP. Vidíme, že máme 20 základních APček s penetrací 205, 320 na alfě. Golový APčko 244. 25 už nás synka, která hraje agro, což je druhé OP TDčko. Pardon, omlouvám se. Teď koukám, že opravárna je velký spotřebák. Že malá je jenom lékárnička. OK. A co se týče matchmakingu, sedmičky, šestky, takže takový poměrně fair. Panther už samozřejmě probíjí, protože proč kurně ne, ale tak Panther má dobrý děl. A VKčko, háčko. A koukám, že jako jsem si asi vybral nějaký špatný novej ten. A panel. Co se týče hodnocení, protože jsou tam sice čísílka vedle toho, ale tohle byla naivní střela. Ale že není to v barvách tanku, jak to mám rád. Tak ano, krásně dově, že už to VKčku projde. Koukám, že King Tiger C je paid aktor. Schválně si ho koukneme. 78 000 bitev a 44% win rate. Paid aktor. Tady se divím, že mu netrefil dělo. Každopádně vidíme, že reload 6.37 na Alfu 320 je celkem brutální. Podobný reload mám na typový 54 s Alfu 59 s Alfu 250 na 8. týru. Tak ISko kouká, že by mohlo tady něco dělat. Krásně je 330 skoro. Tohle dělo je prostě úžasný. Plus tohle má pancíř, má to i pohyblivost. Tak, paid actor nám zemřel. Samozřejmě no, trošku ten odměr, kámo, otoč se. Je samozřejmě nevýhoda, že tenhle tank má poklop, který se mu samozřejmě úplně snaží trefit. Ale vidíme, že teďko hraje dobře tady, tak aby si ten poklop kryl a je vidět, že hra má problém tady s tím zamířit. Jenom připomínám, že tady Xin Xin Hong, nebo jak to je, nevím, jestli to Xin Xin, to je jedno, budeme mu říkat Hong. Že Hong hraje s pingem kolem 100-110, jo, takže my co jsme jako rozmazlený pingem 20-30, tak pro nás by to bylo těžké, ale samozřejmě když celý dobu hraje s pingem 100, tak seš na to tak nějak zvyklý. Horší je, když ti to skáče z 20 na 100 na 200, tak krásný poklop ISku. ISko jako nemá šanci, vidíme, že tady hrajeme prostě přestřelku na rohu, což tomuhle tanku vyhovuje. Panther, že to bude flankovat, no. Píkne kolečkem a... Objekt 172 v HTNO6 stil kill sežrat. Skoro je 1-5, tohle byl první kill z Hongova týmu. Dobře, teďko se povedlo udělat druhý, je to 2-6, prý se na HPčka tak nějak stále drží. Už ne. 2-7, tak... Chtěl bych říct, že tenhle replay sleduju poprvé, že to je first feel a vidíme, že zatím 2-6 damage na přestřel, jsou se 50 lacika, no a asist. Máme ještě celkem dost munice, 25 kousků, takže v tom není zas takový problém. A VKčko, turista, tak krásně dostal za uši. Super kofíčko je nahoře na letadlovce. No jo, samozřejmě, a ping. Nahoru vyjela je 25, což je jako ještě větší oprus. Vidíme, že Hong si dává pozor, aby ho nezačal střílet dozad. No a čekáme. Čekáme na zázrak. Je 25 dostává dokonce, což je dobrý. A
a Challenger přijíždí. Finally, a worthy opponent. Our battle will be legendary. Sedmičkový proti sedmičkovýmu TDčku. A já jsem si to musel udělat stranu, protože Challenger je samozřejmě něco jako vyzývatel. Tak, Challenge cinknul, má velký díl nepřekvapivě. Bohužel Pit Actor nám tady chcípnul tak dementně, že teďko nemůžeme tady hrát proti Challengeovi. Ano, toho King Tigra si neotlačíš z Chito SP. Ale co se dá trefit, je tady VKčko. Tak zapisujeme první kill v bitvě, uvidíme kolik jich ještě bude. A ISko si řekl dobře, teďko tady chcípl kamarád, tak tady zkusím píknout a hnojivo ho dopíná. Tady koukáme, jestli můžeme a jdeme tejknout ránu. On se ještě koukne na někoho jinýho, no tak to je neuvěřitelný. A 3485 poškozuje motor. Tady je nebezpečný pušovat kvůli těm strojům nahoře. Ano, tak samozřejmě tady trošku ledu nás zablokuje. Tady jako hodně velký zoom, ale nakonec ten kill tam po zamávání zafungoval. Tak uvidíme co dál. 6-8, trošku se to dorovnalo, nicméně nepřítel je už na naší bázi. Takže Hong se otáčí a jde střílet super kufičko, co tam přijel. Je tam taky super Hellcat, ty voho, tady je všechno super. Tady bych hodil intuici na hečko. 289, trošku low roll, ale nevadí. E25 už tam dělá brikule. Ten super Hellcat bohužel není vidět, tohle to střela neprorazí. No, pořádně to tam zamíř, E25 tam skáče a bohužel právě báze padla, 9-12, nepřítel vede o 3 tanky, má dvě E25, jednu z toho na kopci. Svítili jim ještě náš horn. Tak ale E25 chce samozřejmě krev a jede dopředu. Jako to je neuvěřitelný, když koukáme kam míří, já mám vlastně zaplý serverový zaměřovač, protože používám double server cross, stejně tak jako malý zaměřovač, skutečnou velikost zaměřovače. Tak je neuvěřitelný, kam to míří, když vidíme, kam mířil server a kam asi míří Hong. Jako velmi zajímavé. Každopádně vidíme, že tyhle ty zoomy jsou fakt neuvěřitelný. E25 skáče dolů a posrala to, protože 3485 byla připravena a zastřelila ho. Tak udělá teďko Hong play proti 3485 normální. Automatika za jízdy skoro lehce přizastavil, prostě hrádek a jo, máš to tam kamaráde. AMX AC 46. Naš horn. Ty vole, to nejsou doměřený rány vůbec a jak mu to lítá, to nechápu, naš horn sice dostal. Ale je to nakonec Hong, který dává pátý kill a má 5600 damage. Se sedmičkovým TDčkem v bitvě, kde jsou pětky, šestky, sedmičky. E25 tady dělá brikule. Hong tady se točí, vyvolává satana. Hází automatiku, hází. To trefil jak přes ten kopček. Wow. No a každopádně víme, že M44 kepuje. Díky tomu samozřejmě může střílet na naše spoluhráče. Ano, 3485 říká a schnell cap. Tak povedlo se spotnout Tartu. Ale obávám se, že nám to úplně moc nepomůže. Tak. Vyměnili jsme se rány do poklopů. Každopádně potřebujeme pomoc našeho týmu. Jinak to nedáme. Je samozřejmě, co by se dalo, tak je najet z většího úhlu. Ale za půl minuty to Arty nakepne. Bude to prohra nebo výhra? Jak tohle trefuje? To jsou prostě nesportovní rány. Bohužel 20 sekund zbývá. Já už si nepamatuju, jestli to Arta stihla kepnout nebo ne. 10 sekund, skoro
Tak, 9. Bude to 34-85, kdo bude mít tu šanci vyhrát hru tím, že resetne. Oh, ne! Otočka! On vyjel z kepu! On s tou Artinou vyjel z kepu. Každopádně, vzhledem k tomu, že ho hned potom Hong zastřelil, to znamená, že tu máme výhru, která by platila, pokud se nepletu, i kdyby to kepnul, protože neuplynulo těch 5 sekund potřebných na ukončení hry. Takže Hong kompletuje 6800 damage, 7 killů, 1415 na dinganých a 185 na asistovaných. Monstrózní hra, výnos má 23 000, to je prostě normální, ne? A vidíme, že jako hodně, hodně odolný stroj toto jest. A velmi zajímavá bitva. Když se na to koukneme, uvidíme tady něco asi nezjistíme, jestli tu. Bylo to nahráno na votreplay.eu, tak těžko říct, no. Každopádně, tu jsou výsledky. Emečko, nepřekvapivě. Velká ráže, taky nepřekvapivě. Válečník za 7 kg, to se samozřejmě počítá. No, jako teďko si dokážu v klidu odhadnout, že udělal víc damage než celý jeho tým, ale ať to máme jistý, tady máme kalkulátor. Takže 6, 7, 9, 8, minus 2, 1, 7, 7, 10, 31, 9, 6, 2, 7, 0, 3, 4, 8, 8, 2, 6, 8, 205, 198, 141, 118, 106. O 401 damage udělal víc než zbytek jeho týmu. Samozřejmě ten zbytek damage byl potřebný, aby se to povedlo dohrát. Ale je tak úžasný. MK si dala lehvašiškovou medaili. Ocelová zeď pro Tigra, Hand of Gods a účinná palba 200 se nepočítají pořádně účinná palba, takže jenom 4 hráči z jeho týmu dali účinnou palbu. Účinná palba, Lehva Šišková pro 34,85, zajímavý. Účinná... A už pak nic extrovního. Každopádně, co vám určitě neunikne v pozornosti, je 2107 Base Expo. Troufám si říct, že to je asi víc než většina z nás má jako maximální expy s jakýmkoliv tankem. Takže velmi pěkný skoro, fakt 7000 damage, jedna rána chyběla tam do něčeho. A na to, že to hrál s pingem přes stovku. Moc pěkné. 28, 26, 24 s pingem přes 100. Jak to trefoval? Jenom jedna rána od snipe na 10 zásobů drženo. Šestkrát ho cinkli, jasně byly to menší děla a když pak potkal TDčko, tak to už většinou prošlo. 14-15 na Dingano, 2-18 kiláků na je to. 7 nepřátel zničil, 7 nepřátel zničil, 12 poškodil, čili nepřátelský tým hodně hodně zabrečel. A vydělal 17,5 tisíce. Za prvý není to prémiák, za druhý dal spoustu za spotřebáky a za třetí odehráno v listopadu. Dívím se, že se mi povedlo tu hru rozběhnout, protože většinou stačí mikropeč a VGčko řekne a nemůžu přehrát replay, teď už se to naštěstí nějak daří, což je moc pěkný. Takže jo, tohle byl dnešní replay od mistra Xin Hong VV z klanu IEK. Já děkuju, že to tady nahrál, ať si to sice nikdy neuvidí a hlavně kdyby uviděl, tak by nerozuměl, ale to už je detail. A vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, poprosím palec nahoru, komentář a odběr. Jakož je to jediné, co z téhleté věci mám. Tady z toho dělání YouTube. A hlavně YouTube má tyhle čísílka rád a pak mě víc doporučuje a pomáhá mi k růstu. Takže to je vaše podpora. Nic vás to stát nebude, když tam ten palec nahoru hodíte. V popisku je dá Facebook, Discord, Twitch. Na Discord mi můžete posílat vaše povedené replay nahrané na vodreplays.com. Já se na ně kouknu, ale se mi bylo líbit, tak je zveřejním. Stejně tak to jde poslat na mail 12, stick 12, zavináč.cz a v popisku ještě mody, skillová stránka a thanks GG. To je pro dnešek vše, dík za sledování a u dalšího videa z Vodka
Assassina, Horizon Zero Dawn či jiné hry. Zase někdy. Aloha!